Buďte pozdravní dámy a pánové, víš teda u dalších částí ze hry Painkiller a dnes taky budeme pokračovat teda dále. Takže, musím si dodat, minule v těch těch prvních dvou úrovních se nám podařilo teda získat černý taroty, což bylo dobrý, no tady ve trojka v katakombách, už jsem to nezvládl, neboť tam musel jsem zabít všechny nepřátelé, myslím, a to bych tam zbylo nějakých 10 asi, plus minus, takže jsem neuspěl, uvidíme, jak se budete žít teďka v katedrále, no. Já doufám, že dobře, no. Tak jo, jdeme na to, no, pořád je prdel tím žabožroutům. Tím spíš, dušožroutům, ne? To by spíš tak vystřihovalo jejich charakter, dobrý. S katedrálem myslím, že byla celkem obtížnější, no, respektive obtížnější, zase tak jako, až tak ne, ale, no, uvidíme, ale. Tak, zabitá monstra 135, dobře, teda 7. Správně už je, no, jasný. Duši míň. Tady bude zase nějaký závěrečný zberdiček, hudba začíná, nikdo se nic neděje, dobrý. Zalezené zlato, jasně, 714, zbroje 2, relikvie, aha, 40, jo. Ten je hezký, že 3, jo, předměty. Takže musíme získat 500 zlata nazbírat, jo, jich tady 714, tak to bychom mohli stihnout, tady toho taky bude mrda. Dobře, no, jo, já musím udělat první krok, jasný, tak jo. Dáme taktiku, já se teď takhle zkučím pro náboj do kolikometu, tak. A tohle je přesně ono, nevím, jestli se to dá podaří načasovat pěkně. Jo. No, pěkná potopa tady po mě zbyla, teda potopa, ne, ale víte, jak se to říká po nás, potopa, že jo, se říká. Taky dokonce se takhle jmenovala nějaká knížka, tuším. Tak takhle jsem to přesně chtěl jakoby pojat, aby to tak vyznělo. Tak, tehle to takhle to, no, rozbijem ho, nemoň na to pozbíráme, dokud tady mám čas. Ono mi to samozřejmě šlo, a když bych se vybil, že jo, a pak ke konci. A už tady mám o jednu duši míň, no. Což je nepěkné. A přitom se tady snažíme jakhle sbírat krásně a ono to tím nechází úplně moc. A jinak o jednu duši, co pak, no. Můžu mít o trochu díl. Tak tady se objevují chlapečci, no jo. Že tamhle ty jarmílci, no. Pojďte chlapci, pojďte na porážku. Jak prasata na porážku. Tak. Jo, tam za mnou byl ještě nějaký, dobře, jo, dva dokonce, dva, tak, všechno, výborně, tak, dejte mi dušičky, potřebuji dušičky vaše, děkuji, převelice, tak jo, kolik máme zlata, jen tak si tady kouknu, 34, jo, no, jako, myslím si, že jakoby za první pasáž, to je celkem slušný, to jako vypadá nadějně, no, tak jo, vstoupíme tam. Já myslím, že už jsem zase bez nábojů. No to už je jedno, no. Já jsem si teďka říkal, jestli nebyly náhodou náboje tam, no. Jakože kdybych si ještě vrátil zpět, ale to už teďka nevyšlo. Mě to tady zavřelo, že jo. Mě to tady uzavřelo. Takže to je jedno, já teďka zase budu ukojený na Painkillerovi, no. Jako já si nestěžuji, že jo. Teď víte, že jsem s ním poměrně dost už odehrál. Ale nějaký zásečky trošku, no, já už jsem jako kousíček nahrával vícekrát, no, a ty zásečky tak přestaly. Teď zase tak trošičku začínají, já doufám, že... Halo, pane, tady jsem, halo. Halo, pane zabiják, pane Kate. No, už se spodíval, ale... Halo, nic, cvak, blik, cvak, příjem, žádný zabíjení mě. Jo, jak chceš, pane, no. Až teď, no pozor. A proč ty jsi jako tady stál, ty jsi jako tady strážil něco? Jako nic si tady strážil, nic, pane, si tady strážil, nebo jak to mám rozumět? No každopádně chlapec teda jako moc mi to neukázal, jak se to tady dělá. Tak jo, no. Pak je to tamhle za zbraň. A? To vypadá jako rotačák. Ne. Tyhle, proč mi dali zase kolikomet? Vždyť jsem ho teďka dostal, ne? A dobrý, jak si tady... Teďka využijeme ho teda, no. Kolíku celkem mám, že dobrý. Jdu to tehlece nahoře, ježiši, to bude jaký zajímavý, no. Jestli ještě taky užijeme švandy, tyjo. Jo, tamhle jsou nahoře ty, to jsem zapomenout.
kurňa, taky za záseček. Jo, pamatuju. No jarmilci, tak ale pojďte, ne, trošku. Jo, to jsou tady ty kurva s těma zpomalovákama, ježiši, zasejc. No ty vole, že jich tady je, ale. Protože nevím, protože ty červený ty jsou zpomalovací, nebo jsou ze zpomalovací byly ty zelený, ne, takový. Mám dojem, že tady ty červený ty nevím, co by dělali, ale jinýho, asi to je taky zpomalování, ne? Mají prostě nějakou jedovinu u sebe. Au! Tak onem. Kurva, vem, tak, no, nestíhám brát dušičky. Dušičky, a tady vemu jeden měďáček. Tak, hele, tak takhle tady rozbombím. Jsem ho využil pinkillera, ty vole, neplácám nábojnice, ale tak co už? Už nic. Tak, dobrý. Hele, tady jen z náboje, výborně. Aspoň taky jednou třeba splním náboje, že si tady pozbírám všechny. To ani nevím, jestli je v úkolech, ty jo, ale snad jo. Tak, no, jenže mi ty penízky z toho ani nespadnou, jsem skoro všechny. To jsem možná udělal chybu, já jsem se tam možná měl přeskočit, no. Jako pár ví tady spadne, jasný, ale víte jak. No, tady jsou taky výborně. Tady je ty, nevím, jestli tomu říct vázy, ale tady z toho je vždycky nejvíc penízku, no, to se mi líbí. To se mi páčí páčidlem. Tak, ale tady už mám plno dobrokovnice, jo, a to musím teda využít. Tak jo, jdem to tady, hle, od checkpointu, od kontrolovat a půjdem. Tak, ještě kolíky tady se sbírá, dobře. A je to všechno tady z té části, jo, ok. Jdu tam teda, jdu sem to. Tady si taky užijeme. Proč slyším, jakoby v tom ambientu slyším nějaký hlas, jak to říká přesně ten stejný hlas, jak jakoby je, když dokážeme úroveň a jak se tam objeví ten portál. Tak je mu. No myslím, že to možná jenom zdá, ale je to kurva podobně. No nic, ale nevím se okrát o čas držovat. Tady na nás budou padat, myslím, že kusky té katedrály, myslím. Což nebude pěkný zrovna. Jo, že tady máme bosánka, aha. Ale samozřejmě mezi tím na nás budou nabíhat i další jarmilové, takže. Tak, tady bych uvítal, kdybych se už převtělil, no, ale to ještě jich budu muset chvilku něco málo vypnout, jich budu muset, no. Jo, to jsou tady ty zmrdečci, no. A tam ho máme, no, pana velikého. Ten vlastně byl podobný, byl hnedka v tom hřbitově, ne, byl jakože podobný. Jo, ten tady bude v celkem se mlátit a bude to tady rozničit, jakoby, no, trochu tu katedrálu, no. Že kamínky taky au, taky nebrat, taky zlobivý. Aj! Tak co ty tady vole? No jo, tam jsem dva. Aha, ty vole! Já si teďka takhle strategicky takhle tady vypnu. Ať se z nich sezbírám dušičky, že jo? A samozřejmě trošku mimo dosah pana velikého, neboť bych ho chtěl pak to, no, jakože když se převtělím do démona, no. To by bylo úplně ideální, ale pane, já tady vůbec nejsem, jo? Pojď sem blíž, ať ty duše nalítají někam do prdele. Au! Nemůžu střílet. Dobrý. Oni když mi zasáhnou, tak nemůžu střílet, jo. Tak to je teda slušný. Slušná bojebávka. Ale zdálo se, že to netrvalo naštěstí dlouho, takže dobrý. Tak, ty vole, já už teda hodně ztrátám s těma dušema, když se podívám, ty jo. 53 zabitých a 47 duší jenom. A, tady dušička. Prázdná. Je duše tvá. Prázdná. Je krev v žilách! Jsi stroj, tvůj zdroj. Vodka, víno, pivo, rock and roll. Jsi stroj, tvůj zdroj. Vodka, víno, pivo, rock and roll. Tak. Zase jsem si vzpomněl na jeden úryvek z jedné písně. Tak, výborně. A furt nabíhají, teďka nevím, jestli to je takový nekonečný cyklus, jestli budu furt nabíhat, než prostě nezničím toho zmrdečka. Každopádně tím líp, já si tady aspoň otevřu cestu k panu k démonoj. Tak, jen pojďte si trošku blíž, ať nemusím tam moc chodit k němu, ať na mě pak neutočí zbytečně. Tak honem, dej mi další dušu. Co pak to už jsou všichni, jestli to jsou všichni, to je vřídit, to by teda moc nevyšlo, já jsem si to chtěl ulehčit, no. Jako on to asi tak hodně nevydrží. A! Už jsou zase kaťáci, katapulti. Kaťáci, tak pojďte. Tak, katové, no.
Výborně, kapucáři, jo, už to bude za chvilku, jo, to musí vyjít, to musí vyjít. No, pěkně to tam ničíš, pěkně, pane, ale... Prosím vás, ještě pár kaťáků. Já nevím, jestli tady... Na něj! Něco platil, neházej na mě kamínky, hodnej chlapec s kamením. Kurňa, tady fakt už jenom není, to si děláte ze mě prdel, já bych potřeboval ještě aspoň jednu, no by kdybych to pak stihnul rychle zaměřit, tak bych ho sejmul. Tak si vždycky je takový ten napůl převtělení, že jo. Já právě myslím, že tady mám zpřístupnění ty cesty nahoru, tam by třeba si jenom někdo mohl skrývat, ale... To opravdu nevím. Tak, každopádně nějak brzo tady je posánek, ty jo. Já se to až moc zdržuji. Daj tím. Neházej kamínky, jsi hodný chlapec s kamením. Já ti věřím, že to po mě házet nebudeš. Takže to vypadá, že tady fakt nic není. Já jsem teď zkušel proběhnout, ale ono to evidentně fakt, jak říkám, tady už asi prostě nebude žádný zmrdeček, takže ho musím použít svoji sílu bez démonise. No co už, jdem na to teda. Snad tam není žádný mechanismus, to vypadá, že ho prostě můžu takhle jenom vypínat. Tak takhle pár kolíka má, protože ještě granátek by to mohlo mi pomoct. No ale by tam ty granáty k němu doletěly, že jo? Oj, kamínky, hodný kluk s kamením a teď mi zasáhnu ten zmrdeček. Jaký krásný počet jsem měl životu a on mi ho sebe, doufám, že si nemůže nějak přidávat tyho zmrdeček, to by bylo nemilé, Emile. No jasně, zatřesi, se tam kroutíš ty vole jak... Nevím kdo, ale prostě nekruť se, jo, prosím tě. Počkej, a hovno. Nasadíme inačí kalibr, trošku zblízka, no, teď si tady zase budeš šaškovat, nebo nebudeš? No, nazdar, čau, kámo, seš mrkev. Ty jsi pěkně zvodletěl. Jo, jasně, no, je to tak, no. A proto tady je o jednu duš míň, jo, protože z něj duše evidentně nespadla. Tak, já tady zase rychle oběhnu, trošku se tady zase pozdržím tím, že tady zkusím teda pozbírat ty náboje. Budu soutěživý a zkusím si taky jednou se sbírat všechny nábojnice, že jo. No a takhle pak někde bude cesta nahoru, že jo. Tady v těch chodbičkách tady někde, počítej, to je jako co. Kde to jsem? Ty vole. Jo, tady to na začátku, jasně. To je už zase plno. Tak máme to takhle, já se pak se tak už vracet nebudu, že jo. Moc to tady dá projít, ale je tady teda úplný hovno vidět. Čiže tak čemu to tady bylo, tady něco musí být nikde, ne? Nebo ne, asi ne? No to je jedno. Tak tady jsou ještě, jo, nějaký do všeho, koukám, náboje. Tak, kolik met, no to už jakýskou zase plnej. Tak to předtím ani mi nevyšlo, no. Já kdybych od začátku už to sbíral tak, jak jsem měl, no. Kdyby to teda vycházelo, že jo, tak to mohlo být dobrý, no. Tak tady by měla být cesta dál, že jo, už. Jo, jasně, to je takhle z toho, no. Tak jo, využiju asi brokovnici na to. A jdeme na to, no. Ty vole, co? To jste teda po mě hodili nějak rychle, ne, chlapci? Já jsem vás ještě ani neviděl, jsem vás nepřivítal a vy už se mi takhle odměnujete. Ne, mě to prostě ubírá životy, tady to není zpomalování, no. A? Už se to blíží, převtělení, už to bude! Už budu! Démonem! No, a je to tady. Ta chvíle. Jo. Teď by se to hodilo, abych si tady dal ten démonický hlas. A jako to si děláš prdel, že jsem to využil takhle úplně zbytečně. Tady... No to si děláš ze mě jenom prdel. No co už. Tak jsem se aspoň trošičku převtil, zabal jsem si tři chlápky, no. Nádherný, dej se jenom tady skrýš, ne, to není tady skrýš. Tak nic. No dobrý, no, každopádně to mi úplně nevyšlo, no. Převtělení, bohužel. No a co? To si děláš prdel, že teď jdeš smrdečku, jo? Teď zrovna jdeš, když já už jsem po ejakulaci, jo? Už jsem se tady udělal. Udělal jsem se tady démonicky a jako nic, jo. Prostě přijdete ty vole, až když už jsem démonicky udělán.
Fakt děkuji, fakt jste hodní chlapci, děkuji vám pře velice. Nemuselo to takhle být, vůbec to takhle nemuselo být. A ten jed taky nemusel být. Kdybych nebyl ovšem Jarmil a nešel si do něj, že jo? Haha, blbečku. No jo. Tak. Tady teda nic už není, můžu jít dál? Hudba stále je, takže tady prostě musí být, no, nějaký zmrdečci. My jsme tam nahoře, já kdybych to tam prošel, když zase jsem nevěděl, jestli se nic nezavře, abych se pak mohl vrátit pro penízky a takhle, no. Nevadí, no. Ach, ta chamtivost, že jo, s těma penízkama, ne, prostě chci si jenom splnit další kartičku, chci mít nějakou dobrou. A ty jsem taky Jarmil, já jsem ji vůbec nepoužíval. Teď bych jenom mohl využít kartu, že jo, lidi, já mám dvě karty už, že jo. Mám je dokonce i nasazený, takže jsem je v klidu mohl využít. To bylo to zpomalení času, myslím, a že mi nějak zandávají málo, myslím, míň, nebo tak nějak. Penízky hlavně nepadejte, tak? Tak tak. Ty vole, tam jich taky, tady těch vázíček a všeho je mrdá. Tady pak ještě bude jako jiná tajná skrýž, že to taky bude strašně moc. Ale myslím, že to nebude jen tak, že tam budou ještě taky nějaký nepřátelé. Kolik všich mám, ty jo? 314, no slušný, slušivý. Jo, ale z těch vázíček, ty je prostě úplně libovka, no. A jo, počkej, teď to není, teď jsem myslel asi, ale to není tajná skrýž, vole. To je, zdá se, že normálně veřejně... Jak jsem jako, to jsem jako zabil fakt, jo. No dobrý, no. Teď to ještě veřejně přístupné. A tamhle ten jako umřel na co? Já tomu nerozumím. Já tomu fakticky nerozumím někdy. No teď to je pěkný, teď to je fakt pěkný, teď mě teda pěkně rozmazujou těma penízkama. Teď ty krabičky takhle krásně, z nich taky padají strašně moc. Nádhera. Mám to rád, teď to. Jo, kdybyste si takhle krásně ve skutečnosti mohli takhle rozbít pár bedníček a mít z toho prachu. Kdo by to nebral, že? Tak můžu tady dolů, já nevím, jestli tam chci jít dolů. Tak já na to Jarmila každopádně teda musím odpálit, počkej ho tam... Ty jsi jako zmizel kam? Ach jo, já tomu nerozumím už. Já nevím, jestli chci jít dolů. Se sem nic nestane, viď? Já aby mi to tady, mě to tady neuvěznilo, ty vole. Já to před vstupem radši tady uložím. A dobrý, já se dostat zpátky, jak dobrý. Víte jak, jako by to nebylo jako, no ty jsi chamtivej, vole, tak budeš trpět, vole, budeš tady muset, vole, být na dosmrti, no. Nebo než tě to napadne vypnout a dát to odznova. Což by bylo teda od nich nemilý a nepěkný. Ale zase jako jasný, chamtivost se neplácí, ty už mám 500. Jsem splnil už. Nádhera. To jsem si myslel, no, teď to jako jde úplně lehce, to tady to jde. No, to zase vyšplháme jenom, není nic lehčího. Není nic snažšího. Počkej, já jdu až pro tou no jo. Kurňa, to je na druhé straně. To jsi mi taky mohl říct, Danieli. Ty vole. Desátá hodina, ty vole, já jsem tady unavený. Raní teda ovšem. Raní se raní. Ještě nebylo. Ty vole! Fuj! Já jsem si říkal, že něco bylo, ale neměl jsem ty baklažán. Teď jsem se mnohem cekem zaleknul, to jo. Že to raní se raní možná nakonec ještě vyprodukují dřív, než bych chtěl. Než bych si přál. Čo mě pak zaved tam na vrcholku skál. U toho byla Marie, smutně zněl její hlas. My nevěříme v ďábla, ale ďábel věří v nás. Byla stejně jako na nohách. Naší tajnou vlajkou spoutaná. A pro nás byla tou noc jediná. Asi proto, že byla nevinná. Asi proto, že byla nevinná. Asi proto, že byla. No jo. Já jsem se teďka zpíval na další textíček, no, ten od Insánie. Bude to takový zpěvný díl dneska. Tak, zpěvná část. Honem, dej mi sebe dušu, ať můžu pokračovat. Jo, mě to ale trvá, tyjo. Já to zdržuju strašně moc. Vůbec, nebudu tady šaškovat, už nemusím. Tak, kolik vlastně ještě mi zbývá baklažánů, kde to tady mám, tamhle no. Už jich tady moc nebude, že dobrý. Už se to blíží, už se blíží ten vysněný konec. Této úrovně. Kurva drát, počkej. Tak, nevím, jestli se s tím ještě převtělit. Nevím, jestli to vůbec bude mít ještě cenu. Přece jen tady už moc baklažánů taky nebude. Zlato jsme splnili. Tárotek bude. Takže si myslím, že je úspěšný.
Není co řešit, není co dodávat. Jen to teda nepodělat. Tak. A vestička tam je, jo. A zase ten mag. S tou jedovatou hůlkou. Se svojí jedovatou holí. Bez dvojsmyslů, prosím. I když jsem to tak původně zamýšlel. Co tady? Ty vole, do prdele. Tak tohle je moc nebezpečné místo. Tohle je pochybný místo, démoni sem šli najisto. A teď na Facebooku střádaj boj na nečisto, nevím jak to teďka bylo, ten text, to je jedno. Každopádně, tohle mě teďka trošku teďka zandalo, no. Tak, vestiáž, stovečka, nádherný, dobrý. Jdeme dolů. Jdeme asi dolů, dovdola. Ah! Tak. Tak pojďte vy zmrdečci! No. A už jsi jenom s jednou sekerkou, blbečku, viď? Když jsi si jednu vyhodil po mně, no jo. Já vám dojím, že tady bude stejně jako za chvilku konec, že tady teď si to tady vybomím tady z tu arénku. A vlastně tady už pak tam půjdu dolů. A myslím, že bude finito, takže stejně jakože převtělení asi nedojde, no. A když, tak dojde, ale bude mi to zase úplně govnu, což není nic, což není žádná novinka, že jo, protože dneska jsme si to taky už ukázali názorně, jak se přesně převtělí úplně k hovnu, že vypnete vole jenom tři baklažáni a nazdar čau, že jo. Takže tak, a to nebylo jenom dneska, že jo, to jsme si ukázali už, myslím, že i určitě v předchozích částech, jak se to přesně nedělá, jak se přesně správně nepřevtěluje do démona. Tak, že tamhle ty zmrdečci a bude myslím, že konečná, no. Tam šel. Může tady mi zase nejbuffne, ty vole, a tamhle pobíhá. Myslím, že si nevidím, jako tady v tom tom, jo. Tadyhle v tom světelném efektu. No, tak, výborně. Jdem dolů. A už brzy bude konečná, protože tady opravdu už není, nebude, no, už jenom 7 baklažanů, jo, to je ještě další. Ty vole, a ještě nějaký jedci ty netopíři tady zaslítaj. Zase tady ty chodby, jak byly na začátku. Vypadají fakt úplně podobně, no. Což jako nemám za zlý, jo, ale... Říkám, že nemohli vypadat trošku jak. A tady bude konec. To je tak tady krásně. Ty vole, já nemůžu střílet, no ne, už mi to zpřístupnit, tak. Je to krásně osvícený, že tam prostě bude zaspen tak rámek a... Jemo, no. Ne asi. Dušičky teda bohužel, no, nepodařilo se to pozbírat. Tajný skříž, že jsme nevzali ani jednu tajnou skříž, jo. A víte, co já to píchám, jak jsem říkal, já jsem předesílal, já to prostě nebudu zkoumat furt, jo, takže, dobrý. Ty, o kterých vím, vždycky vemu a o kterých nevím, tak se to vyseru, jo, jednoduchý. Já myslím, že úspěšný celkem. Zlato máme přesně, kolik jsme potřebovali. O 4 víc dokonce. Takže nádhera, nádherná práce. Splnili jsme to akorát zbroje, no, že jsme sebrali všechny. A zase jsem si nevyužil ty taroty, no. Jako já tady tak vole poctivě sbírám, no snažím se vole je dokazovat, ale vlastně výsledku je pak ani nepoužiju, takže jako to je celkem... To je celkem smutný, no. Ale co pak to máme za... Aha. Takhle, takže si můžu dát, aby ty karty jasně vydržely o 10 vteřin díl. To je dobrý. To se jako hodí, neříkám nic. Tak ji rovnou nasadíme, hele, kde je tady, hele? No teda... Jak to, že jsem? Myslím, že jsem to dám, ne? No, asi evidentně ne. Dobrý, tak jo no, a podíváme se na strž. Strž, tyjo, to ani nevím, co to je, tyjo. Tam bude ten... No, uvidíme za chviličku.